Ahoj, tady Pavel Říha z Future Digital. To, co vám chci dneska ukázat a sdělit, je oznámení. Je to velké oznámení, které se týká těchto našich bohů, NFT bohů, Future Digital. Možná jste si všimli, že mluvím posledních několik týdnů o obrázcích, nabízím obrázky. Nedává vám smysl, proč mluvím o bozích, anebo vám to dává naopak velký smysl. Je to počátek desetiletý cesty, která reaguje na vzestup blockchainu, NFTček, virtuálních světů a chci být prostřednictvím tohoto projektu nablízko těmto novým technologiím, který doslova změní svět. Začali jsme tím, že jsme začali dražit 21 bohů Gods of the Futureland. Aktuálně jsme vydražili Peruna za 4,99 éterů, Radegasta za 4,38 éteru, Dodolu za 3,6 éteru, Vesnu, Moranu, Chasoně za zhruba 3 étery a skrze toto jsem přesvědčen o tom, že se Gods of the Futureland a potažmo projekt Future Digital už nyní stal nejúspěšnějším československým NFT projektem, nejúspěšnějším československým NFT launchem. Ale jsme na začátku. Je to počátek desetiletý cesty. Ta mise tady je v příštích letech pomáhat podnikatelům využívat Web 3.0 v jejich biznise. Naučit je, jak využívat technologie blockchainu, NFTček, virtuálních světů, virtuální reality, rozšířené reality. Předávat jim ty nové technologie a možnosti, které přijdou, aby je odhalili dřív než ostatní. A díky tomu rozjeli úspěšné projekty, které jdou s dobou. Tito bohové jsou jenom vstupenkou k tomu všemu. Je to odměna pro moji komunitu, která u toho byla na začátku a který jsem chtěl dát možnost být u toho včas a stejně tak u všeho dalšího. Mluvili jsme o 21, o 21 bozích. A dneska, a to je jedno z těch dvou velkých oznámení, co pro vás mám, tu mám číslo 5. Co to asi znamená? Dám vám nápovědu, 5 a poté fokus na další růst projektu. Znamená to jednu věc. Letos k těmto bohům přibude už jenom 5 dalších. Dohromady jich bude 21, ale letos k těmto bohům přibude už jenom 5 dalších a to v aukci, která vypukne ve středu, tuto středu v 15.00. Tuto středu v 15.00 vydražíme posledních 5 bohů pro tento rok a pak už se sejdeme v poradním kruhu a naplánujeme další kroky. To znamená, je tu posledních 5 bohů, než zahájíme další růst projektu. Proč posledních 5 bohů? Jednoduše proto, že nechci celý podzim vlastně celou komunitu zatěžovat jednou aukcí, další aukcí, další aukcí, další aukcí. To znamená, ty z vás, kterým to dává smysl, tak zvu k finální středeční aukci, která zase poběží 72 hodin, zase holandská aukce se snižující se cenou, posledních 5 bohů bude k dispozici a pak se pustíme, pak dáme plný fokus na další růst projektu, aby až zpřístupníme i těch zbylých 10 bohů, který zůstávají v pozadí a aktuálně si nenajdou svého majitele, tak aby až je zpřístupníme, tak aby projekt byl zase mnohem hodnotnější, aby byl o kus dál a tím pádem se zhodnotili i bohové těm z vás, kteří už bohy vlastníte. Druhý oznámení dnešního videa
je roadmapa. To znamená, co bude následovat. Řekl jsem fokus na další růst projektu. Co přesně to znamená, co nás čeká, co tady Future Digital chce dokázat. Future Digital jako projekt, který získává know-how ohledně budování NFT projektu a to know-how pak je připraven předávat dál, je připravený jednoduše pomáhat dalším podnikatelům, influencerům, celebritám rozjíždět jejich vlastní NFT, tak kromě toho chystá svoje projekty. Tím prvním a základním projektem, a to je důvod, proč to nejsou jenom obrázky. A někdo napsal na Facebooku, lituju majitelů, který si koupili tyhle ty předražené obrázky. 21 bohů Futurelandu. Zdaleka nejsou jenom obrázky. Je to první projekt. Je to projekt, který bude stát u zrodu mnohem větších věcí, mířících jak na československy mluvící trh, tak mířících na světový trh. To znamená, co se můžete těšit, že přijde dál? Přijde rozrůstání Futurelandu právě směrem na český mluvící trh. A tady jsem to rozostřil, aby bylo nějaký překvapení, ale můžete se těšit na dostupnější a širší projekt pro širší komunitu, který rozšíří právě náš vesmír Futurelandu a dá opravdu těch 11 bohů, který tady bude po středeční aukci, dá vzniknout mnohem většímu Futurelandu, kde přijde něco dalšího, pak přijde zase něco dalšího. A projekt se bude rozrůstat, čímž bude nabírat na hodnotě samozřejmě i našich 21 bohů, který stojí u základu a budou dostávat právě NFTčka i z jakýhokoliv dalšího projektu, který tady vznikne. A na co se extrémně těším a kde jsem fakt nadšenej, je zároveň ta větev anglicky mluvících projektů, na kterou se můžete těšit spolu se mnou. Ten projekt, který přijde s největší pravděpodobností jako první, je projekt metapreneurnft.com a to je projekt cílící na lidi, kteří chtějí rozjet vlastní NFT nebo Web 3.0 projekt. Chceme sáhnout do studnice našeho know-how, využít know-how, který využíváme při budování online biznesu, know-how, který máme, know-how, který jsem získával posledních 10 let, který vedlo ke skutečným výsledkům v online biznesu a který se sformovalo do konkrétní metody, kterou jsem využil i při spuštění Future Digital a kterou využíváme dnes a denně s našimi klienty a která lze velmi dobře přizpůsobit i právě spuštění NFT projektů. Není to náhoda, že můžeme říct, že aktuálně po 2 týdnech od spuštění tady je nejúspěšnější československý NFT launch. Není to náhoda, je to 10 let zkušeností, které jsou sformované a víme, co je krok 1, co je krok 2, pokud chcete vybudovat úspěšné online komunity, pokud chcete vybudovat úspěšný biznis. A právě NFT je o budování úspěšných online komunit, víc než o čemkoliv jiným. To znamená, toto jsem připraven předávat právě v rámci anglicky mluvícího projektu Metapreneur NFT, kdy spustíme nejprve VIP verzi a Mastermind. Čísla prosím berte s rezervou, jsou přibližný, jak o tom aktuálně přemýšlím. V poradním kruhu 21 bohů se o tom ještě budem určitě bavit, ale jako další krok chceme rozjet VIP Mastermind pro lidi, kteří jsou podnikatelé, snaží se nějakým způsobem investovat do NFTček, investovat
investovat do kryptoměn, investovat do všeho možného, ale stále mnohem víc vydělávají podnikáním než investováním. A ta myšlenka je, hele, jsi podnikatel, ne investor. Rozjet podnikání na webu 3.0, protože podnikání na webu 3.0 ti dokáže vygenerovat ty kryptoměny, ať už etery, bitcoiny nebo něco jiného, mnohem rychleji. A pak, ano, to můžeš reinvestovat, ale pak si přítomný na webu 3.0 ve svý plný síle. Chceme složit mastermind zhruba 150 až 210 lidí, kterým budem dávat hodnotu, který budem posouvat, který budem vzdělávat a vlastně budem dělat expertní biznis pro metapreneury. To znamená pro lidi, kteří chtějí rozjet svoje podnikání na webu 3.0 neboli v metaverzu. A pak samozřejmě přijde projekt, který bude pod tím, což je Metapreneur Academy, a to je projekt, který už bude větší, který bude obsahovat právě 8-týdenní online trénink, pracovní název The Metaverse Plan, založený právě na naší unikátní metodě. Co bude následovat dál? Dál bude následovat Metapreneur Club. Metapreneur Club, což bude opět širší NFTčko, 10 000 NFTčko, kde vyjde kniha, pracovní název The Metaverse Book, a kde vyjde zároveň Meta Summit, rozhovory s úspěšnými podnikateli právě na webu 3.0 v metaverzu. Je to celý vzdělávací, biznisově vzdělávací projekt. To znamená něco, s čím máme obrovské zkušenosti, co jsme schopni vybudovat. Zároveň pak další na roadmapě je i Better Life NFT, což je vlastně klub zaměřený víc na osobní růst a vlastně mindset bohatství, a pomůže to rozšířit tu komunitu, protože jestli nějakému dalšímu trhu rozumíme, tak je to trh osobního rozvoje a mindsetu. Tohleto online vzdělávání, tyhlety online komunity. A to znamená, v tomhletom je naše hlavní vize se uchytit jako Future Digital a zároveň pomáhat dalším expertům, influencerům, značkám rozjíždět jejich vlastní NFT projekty, z kterých budou zase těžit 21 bohů Futurelandu. No a ta dlouhodobá vize je vzít tyhle ty naladěn lidi, kteří přemýšlejí o bohatství jinak, kteří přemýšlejí o podnikání jinak, kteří budují svoje úspěšné projekty, kteří pracují na sobě, vzít je a vytvořit pro ně něco, co nazýváme Metacampus, metacampus.io, VR campus, který propojí do jedné platformy ve virtuální realitě právě stejně naladěnou komunitu, stejně naladěn lidi, který chtějí růst. Prostě jeden poměrně rozlehlej kampus, kde členové právě třeba 21 bohů mohou mít svoje virtuální pozemky, dělat tam svoje virtuální biznesy, udělat si tam svoje virtuální sídlo a prostě vytvořit Metaverse Business Campus a Education Center. Tohle to je aktuální nějaká verze roadmapy, s kterou chceme pracovat. Samozřejmě bude se zaměřovat, bude se zpřesňovat podle toho, jak se budeme bavit právě i v poradním kruhu, protože samozřejmě 21 bohů Futurelandu má svůj vlastní poradní kruh, svůj mastermind, kde po aukci dalších 5 bohů poprvé zasedneme, promluvíme si, seznámíme se, budou mít bohové prostor se vyjádřit právě k roadmapě, k plánu, dáme si zpětné vazby a vykročíme. Začneme budovat něco velkého, na čem se bude moct podílet i právě širší komunita Future Digital, kde přijde
ne tak výhodný NFTčko, jako je 21 bohů, ale zároveň mnohem dostupnější NFTčko pro širší komunitu v blízké době, takže to je něco, na co se můžete těšit. Ale nic se nevyrovná 21 bohům Futurelandu. Takže pokud vám někdo říká, že je to drahej obrázek, tak víte, co mu máte odpovědět, protože to rozhodně není drahý obrázek. A je to něco mnohem víc. Je to počátek desetiletý cesty. Je to něco, kam vykročíme spolu s ostatními bohy tento podzim společně. A s tím to chci říct. Samozřejmě, nespekulujte na cenu těch NFTček. Investujte, pokud vám to dává smysl dlouhodobě. Pokud chcete stát u toho, pokud cítíte, že tohleto je něco, u čeho chcete být, tak pak si vydražte pro sebe jedno tohleto NFTčko v příští aukci. Dávejte tam vždycky jenom, o co si můžete dovolit přijít. Samozřejmě, NFTčka jsou rizikový trh a vůbec byste neměli brát jako nějakou investici. Každopádně s tímto řečeno můžu říct, já tam vidím obrovský, obrovský potenciál já osobně. Já dávám tomuhle trhu všechno a udělám všechno pro to, aby ti, kteří si teďka nezajistili jednoho z těch bohů pro sebe, i přesto, že mohli, tak za 1, 2, 3 roky od teď už litovali a říkali si, že já jsem tenkrát do toho nešel. To, co tady chci udělat, je opravdu win-win. Chci udělat win-win spolupráci. Já potřebuju, aby se vaše NFT, aby se NFT těchto bohů zhodnotilo násobně. Protože to, že se zhodnotí násobně, je skvělý příklad pro další projekty, který budeme rozjíždět. Bez toho to nebude. A ty další projekty samozřejmě budou zhodnocovat těch 21 bohů, protože to budou vždycky 21 NFTček s těma nejlepšíma přístupama ke všemu. Loučím se s vámi, uvidíme se ve středu v 15.00 na poslední aukci 21 bohů Gods of the Futureland pro tento rok. Ahoj!